Tak a co je skvělá možnost, tak je tady tohle generativní rozšíření. Mám generovat. Nahrát obrázek. A já budu chtít, dám si tam schválně tady tenhle, jo. To je obrázek, který používám docela často do prezentací. A vlastně já jsem se fotila na mobilní telefon, takže bylo to na výšku, takže já ty lokty mám tady, vidíte, jako useklý, jo. Pojďme si říct, že bych je chtěla dodělat. Kliknu si na to rozbalit, vždycky kliknu na posunu a kliknu si na rozbalit. Roztáhnu to, jak potřebuju. Samozřejmě si tady můžu vybrat formát, jaký potřebuju. A dám generovat. A měly by se mi vytvořit lokty. Takže tahle fotka konečně začne vypadat tak, jak má vypadat a všichni se mi přestanou na Instagramu smát. Že nemám lokty. A je to tam, vidíte? Mám tady dokonce 3 možnosti. Tady jedny lokty, druhý lokty, oni jsou skoro všechny stejný. A tyhle lokty, mně se líbí tady tyhle. No, možná tyhle. Ne, nevím. Tak tyhle. Kdybych chtěla víc možností a měla málo rozhodování, tak můžu dát tady víc a ono se mi vygeneruje další. Takže dám ponechat. A vidíte, že mám na jednou fotku, kde mám lokty. To je jako podle mě, když vám chybí třeba kus hlavy nebo potřebujete dodělat nohy. Znáte to takový, to je, když vás partner vyfotí někde a máte uřízlý nohy, tak v podstatě tímhle způsobem si tak můžete dodělat. Tak. A teď si řeknu, že bych chtěla, aby tam bylo nějaký pozadí. Chtěla bych s tím jako víc pracovat. Takže dám vložit, vybrat pozadí a ono se mě to zeptá, jak by ho chtěla. Tak já si dám marketingová konference. To vypadá, že jsem někde jako přednáším. Já se zapnu generovat. No tak to teda vůbec. To se mi vůbec nelíbí. Zrušit. Zadání. Počkat. Marketingová konference. Rozmazané pozadí. Tak. Já sama nevím, co mi vyleze. Je to takový freestyle. Chtěla jsem vám schválně ukázat, jak to vypadá, když se něco jako takhle tak generuje. To vypadá dobře. Hele, tam jsou lidi. Tady jsou taky lidi. Tady taky. Schválně, zkusme, pojďme, co nám hodí víc. Jo, tak to se moc nelíbí. Se mi líbily víc tam ty předtím. No ale dobře, pojďme to nechat takhle, ať se nezdržujeme. Tak, ponechat. Teď třeba řeknu, že tady ti 2 pánové se mi tady jako nelíbí. Chtěla bych, aby tady bylo víc volného prostoru, takže tady si to takhle tak označím. Dám odstranit. A vidíte? Nejsou tam. Je to takový, dalo by se s tím víc pohrát, říkám, nechci to úplně zdržovat. Každopádně takhle třeba můžete odstraňovat dráty z vašich fotek z dovolených a podobně. Jo, takže můžete to využít nejenom na marketingové účely, ale i na ty vaše osobní a soukromí. Tak a teď si řeknu, že bych chtěla ustát. Jo, ponechat takhle. Tak jsem to nepotvrdila. Tak a teď pojďme zkusit, že bych třeba chtěla být blonďatá. Tak já se tady takhle tak označím ty vlasy. Nebudu moc perfekcionista, protože nechci vás tady zdržovat, spíše to fakt, jako abyste viděli, jaký všechny srandičky se tady dají dělat. Tak. Napíšu si tady blond vlasy, rovné, mě to tady nedělá žádný, rovné, generovat. Vidíme, co vypadne. No, tak to se mi moc... ne, tak... ne, tak dobře, blond by mi úplně asi neslušela, nebudem to úplně, ale vidíte, že si tady s tím můžete hrát a můžete s tím dělat jako různé věci. I nepěkné věci, takže já dám zrušit, protože to se mi fakt nelíbí, obnovit. A tak pojďme zkusit, necháme tady to vložit a zkusme, co bychom si tam mohli přidat?
Zkusme tady dát třeba, že tady chci prezentaci. A nebo tam dáme třeba, dejme tam flipchart. To je takový jednoduchý. No já teďka jsem taková, mně přijde taková nekreativní, ale tak dáme tady flipchart. No, třeba popsaný flipchart. Ať je to takový vtipný. Dáme mu těžký úkoly, jo. Nešetříme ho. A je tam, jo, skvělý. Nepřijde vám to skvělý? Mně to přijde úplně skvělý. Takže to je pecka, to se mi teda hrozně líbí. On umí další spoustu věcí, generovat vektory, znamená nějaký jako ikonky, které můžete pak používat, generovat nebo přebarvovat různé fotky, obrázky a podobně. Nějaký textové efekty, to už je zase Adobe Express, to už je zase něco trošku jiného. Ale zkrátka tady ten Firefly mně přijde fakt jako hrozně šikovný.